A chtěl bych koukám nějaký skladiště, taky koukám postavit asi. Jo, tak teď koukám poslední flek na vytížení. Jo, jsou tady i lampy už postavený, výborně. Jo, naše hlídka tady hlídkuje, dobře. Domek je už taky skokám skoro hotovej. Jako hrozně se mi ta hra líbí, prostě, že to je jakoby něco vlastně ve stylu Minecraftu, že jo, samozřejmě můžete stavit úplně cokoliv, že jo, naštěstí nemusíte těžit sami, těžit tedy za vás šovíčci. Ta mapa je docela jako hodně velká, nevím, jestli to nějakým způsobem se dá v tom pokračovat ještě do další, aby se to rozšiřovalo, to asi ne. To bude člověk asi omezený na tenhle ten jeden prostor pravděpodobně, ale jako omezený mod je velký docela jako hodně, když to tak člověk vezme. Takže a když vlastně ty domečky malinký, tak tady by se dali postavit nějaký určitě krásné věci z toho. Nevidím tady třeba jako třeba nový sázení stromů. Co ty potvoro, jdeš do pasti? Ne, to byl nějaký šikovný mýval, ten to má odjistil a šel pryč. Ahoj Nordy, vítej na streamu. Jo, hlediny, no nechceme nějaký tyhle ty další věci. Tak, no minimálně schody už jsou hotové nebo nejsou? Jo, jsou skoro hotové teda, to vypadá. Tady ještě musíme teda vytěžit tady tenhle ten kousek. A tohle vlastně taky. Světla je to hodně, no ani moc, jako, ani moc ne, jo, jako světla je docela dost. No ani to ohniště, jako neosvětluje nějak zvlášť. Ale jako je to rozhodně, to je pěkný. No, dáme teda stavbu a jednotlivý bloky zase a doděláme tady to schodiště. Ať můžou krásně chodit nahoru. Tak, stavět. A mohli bychom tady to teda dát pryč ty žebříky. No, výborně, nejsou hloupí, chodí krásně po schodech, nemusí chodit po žebříku. Jako ta hudba je taky pěkná, to je taková krásně k tomu hoďková, prostě klidná. Když tady zase přijdou nějaký šílenci, invaze, a jsou zase co taky ty potvory, to jsou zase nějaký kamenožrouti pro změnu. Použijou můj žebřík. To jsou potvory, tak mu to je jedno, poděkej po žebříku, tak to nevadí. Rychle borůvky a rychle do krytu. A panika a jde pryč. Kde jsou naši obranáři stateční? Spějí. Jo, už makají. Výborně. No, jako to už ty se s tím už vypořádají krásně rychle, se s tím moc jako nemažou teďka teda zrovna. Když se na ně podíváme, na naše houky obranářky, pojď sem. Díky informace, bude za chvilinku druhý level. No a ta druhá šla úplně klidně spát. Jo, a to bude, jo, ty asi, ty je ta novější, tak ta je tak v půlce. No, tak to je docela dobrý. Nevím, jestli třeba nějaký tréninkový centrum nebo něco takového, nebo se k tomu člověk musí postupně dokopat. Co tady máme ještě dalšího? Tady byla nějaká ta, jo, nějaká ta nová věc tady byla nastavení. Carpenter Toolbench, jasně, zkusíme to vyrobit. Je to čistě jenom jídel na tohle sto. Aha, dobrý. Tak bychom tady mohli teda postavit v tom případě mít ještě nějakou tu ubytovnu, ať mají chudáci kde spát. Použijeme zase tady to. Kasárny, by se dalo říct, že to jsou vlastně takový. Tady to má vchod, tady to má vchod. Řekněme, že to má třeba semhle. Jo, jasně, vždycky zapomínám, že to musím jakoby aktivovat tu stavbu. Tak, dobrý. A měli byste vlastně nastavit i cesty, že jo? Když se na to podíváme, ale já nechci jakoby tohle, co bych nastavit něco úplně jako novýho. Jo, a ne. Jo, a musím dát takový novou budovu a pak mi to umožní stavit, jasně, dobrý. To mi to vždycky nechtělo pokračovat dál. Vchody jsou tady a mám tady cesty. Mohli bychom použít kamení, toho máme spoustu. Dáme tam dlažbu třeba. Ale jo, proč ne? Další vchod má vchod tady, takhle z boku, jo. Takhle hloupě jsem to postavil.
Jako asi jsem úplně jistý, že tohle to až uvidí malá, tuhle tu hru, tak ta bude úplně nadšená z toho. Že tato stavění docela jako jí hodně baví, ty bejkárny různý. I když teďka jako momentálně řádí v tom, jak on se to jmenuje, s těma potvorama. Ve sporu vymýšlí úplně šílený potvory nějaký. Ale tohle by si mu určitě líbit, jako prostě klasicky prostě Minecraft, akorát, že prostě nemusíte to odřít všechno sami, ale řeknete jim, co mají dělat. No. Je takhle třeba, je to takový podivný, ale proč ne? Stavte si tady cesty, jak máte kudy chodit, mi krásně vykopou jasně jámu, nahází do toho dlažební kosky. A materiálu máme docela, co je tohle to všechno? Proučí maso, jo, máme jako opravdu hodně toho jídla. Ale jasně, footman plus 10 životů. A jasně, jo, má rychlejší jakoby to vlítnutí do bitvy, takzvaně. Jasně, přidá se tam další člověk, denní update. Můžeme 9. člověka. Petra Rel, časně, dobrý. Už se žene. Tak další, necháme tady. Jo, akorát, že. Jo, to jsem, a já jsem to nechtěl takhle, já jsem chtěl, aby tady bydlela farmářka. Kde je farmářka? Olka jedna farmářka, kde seš? Nebo to je opravdu ona? Jsem chtěl, aby tady ten domek patřil farmářovi. Nebo ta přesně farmářce. A ta zmizela někam, ty koukám do lesů a... Už tady není, kde seš? Minimálně by se dala pojmenovat... April Grail se jmenuje, jasně. Tak dáme postel. Jo, dobrý, že i ta ikona toho, že to je farmář, to člověk nemusí zdlouhavě nějak hledat. Nějaký takový příjemný. Tak ono, jak je to vlastně už verze vlastně 1.0, až že to není vlastně žádná alfa ani beta a podobně, tak už to je docela jako hodně vychytaný tyhle ty věci. Jo, tam ještě chybí, jasně, tam chybí ještě podlaha, tak by to není naházený, tak naházený, jsou naházený ty kosky. Si říká, že to mají nějaký nízký celý chlapci. Nevím, jako se tady dá třeba nějakým způsobem to měnit, ten banner, jako by sám od sebe, že člověk předělal, a vypadá to, že asi ne. Jo, momentálně teda, minimálně teď to třeba nejde. Máme tady někde už postavený ten, to měl být asi tady, Carpenter. Info, jo tady, umístit. To zavřeme. Máme tady někde ten, jsou dveře, tady. A tam byl myslím i nějaký domek přímo vlastně pro toho Carpentera, minimálně. Když se podíváme na stavby, Carpenter House, a vypadá docela pěkně. Jo, takhle veliký, jo. No, ale jako proč ne, tady bylo ještě políčka, to by překáželo. Řekněme, že třeba semle ho dát. Proč ne? Přiděláme sem ještě cesty. Tak. Jo, a tady vlastně teoreticky by tady měl být nějaký člověk, který měl být schopný jako vařit, kuchař, že by tady měl být, ale na to, aby se mohl dělat kuchaře, je potřeba farmář level 2, aha. Takže my můžeme jako z farmáře udělat kuchaře, to vypadá. Change job. Potřebujeme nějakou lžíci, kuchařskou nebo nabíračku. Takže nám chybí asi jenom tak nabíračka, protože level 2 farmář už myslím z ní je. Jo. Můžeme vyrobit naměračku, že by si měli normální jídlo. Nářadí. Nevypadá to. Možná minimálně ne z tohohle toho, možná z toho druhého workbenche, co tam je. Až to bude postavený. Takže ho zatím teda asi plácneme jen takhle volně. Vidíme. No, mohli bychom snad kefnout, že ho sem, ale tak to má aspoň u sebe. Tak, a co teďka? Teďka už nám to umožní stavět nějaké lepší věci.
Nevypadá to, že by tady byla nějaká lžíce nebo něco podobného. Jako věcí je tady spousta. Nebo možná je to potřeba koupit od někoho, až by sem prodával, já jsem prodával kytky, tak tebe nechceme, nazdar. Co nám chybí na stavbu? Dřevo. Pro změnu, jasně. Harvest. Kolik vůbec máme, ty jo? Hoďku a čtvrt. Tak ještě dáme to tak do půl, řekněme, a pak se mrkneme ještě na ty mašinky. Teďka vyšel nějaký update a měly by tam být nějaký změny, tak jsem zvědavý, co tam všechno se udělali novýho. Protože tam vlastně původně toho moc jako udělat nešlo, bylo to snad do nějakého to docela i blízkého období, pak už se nedalo dostat. Uvidíme, co tam bude za novinky. Dáme to na trojku, postaví se něco pořádně rychle, s tím neflákají. Ale jako rozhodně to teda v tom případě vypadá, že ty stoly, podle toho, jak je to tady postavený, to by mělo být jedno, kterým směrem ta šipka ukazuje. Prostě je potřeba, aby tam byla ta, že není prostě, že ten stůl má šipku jako takhle dopředu a že prostě může fungovat ten z té strany. To naštěstí ne, to je dobře. Že ten stůl funguje ze všech stran, prostě tam musí mít hlavně židly, aby se tam měla posadit. Workshop, když tam přes ten workshop, tak to je. Ne, tak to je furt to samý. A jaký je tam mezi tím rozdíl, když se podíváme? Elegantnější, jasně, z lepších nějakých toho civilizovaných časů. To je jako sice hezký, ale spíš mě zajímalo, co s tím můžete postavit, ne? Jako civilizovaný časy, to je hezká věc. A člověk by jako čekal, že tam spíš bude víc jako věcí na výrobu třeba. Jo, že to je na tomhle tom klasicky na tom pařezu osekaným vyrobí jenom něco, a zatímco na tomhle tom to vyrobí mnohem víc. Ale ono to bude asi o hodně spíš omezený, taky asi levelem té postavy to vypadá. Jídla je furt spousta. Jak makáte? Makáte pěkně. Tady vlastně byly i nějaký ty schody přímo, kde se dali postavit. Když dáme stavbu... Ne, musíme teda novou se, aby nám to nedávalo... Nám to necpalo do tohoto domku, jasně. Jak budeme chtít postavit schody, jakým způsobem to funguje? Jo, ty nám to nedovolí, protože tady jakoby tam překáží ta hlína nějaká, jo. Ale můžeme ty schody udělat, řekněme, tady, odsud, takhle zhora. Tu minimálně by to mohlo jít, řekněme, takhle tři. A teďka to můžu nějakým způsobem rozšířit, nebo mi to nedovolí. Ne, nedovolí mi to, jasně. Že ty schody musí být jako naplácnutý na stěně. A když dáme pryč. A chtěl bych dát ty schody, řekněme třeba takhle. Tak dá se s nimi natáčet, řekněme. To tady obtěžuje. Tady řve nějaká mrcha někde. Co to je? Jsou krocení? Ne, to jsou vlci. Ty je nás úplně normálně kašlou, tady nikdo není. Co naše strážkyně? Ty už jsou kam, jo, jsou vylečený a mají docela i dost životu, to teďka vypadá. 190, 250 skoro. Akorát ty, proč mu tady válí ty kožešiny po zemi? Opičák jeden línej. Když už tam stáhne tu veverku z kůže a podobně, takže by to do rovnou odnes do toho skladiště, který tam furt místo má. S ním má, jo, na prodej dveře a okna. To nechceme. Můžeme mu prodat něco užitečného, jasně. Zase nějaký ty kůže, maximálně.
Ale jako, no, ono to vydělává docela dost, ty kůže, on sice nevypadá nějak zvlášť, ale jako dobrý. Mason Chisels, jo, zkusíme z jednoho z nich udělat teda toho kameníka schválně. Ale chtělo by to asi, aby byl aspoň trošku šikovný, hra 5-4, to je takový kameník. Kameník, Mason. Aha. Teď otázka, už to kladivo vyrobili, anebo na nás dlabou? Zase. Myslím, že už to kladivo máme vyrobený, podle mě. Dá se nějakým způsobem na to podívat? Ne, takhle to asi nepodíváme do skladiště. Tak takhle? Jo, takhle se podíváme do skladiště. Přijímá všechno a obsahuje. Jasně, obsahuje. Aha, jasně. Ukáže nám, kde se kladivo nachází, třeba jako taky nějaký mouchy kolem toho lítají. To už vypadá, že to je jako hodně odleželý minimálně. Kladivo. Kde se nachází naše kladivo? Vypadá, že pozice kladiva je neznámá. To je spousta věcí. To je nějaký. A ještě jeden Carpenter, nevím proč teda, asi jsem prostě vyrobil jen tak navíc. Mason Chisel. Jasně, vyžadovaný, aby si mohl jasně jakoby obyvatel vylepšit na nějakého tohletoho. Ale vypadá to, že asi nemůžeme. Workshop, to je co může vyrobit. Level 4. Aha, tady je Mason, jasně. Tohle to, kameník. Tak zkusíme nějaký kameníka teda. Kameník, kameník, říkal jsem, tenhle ten, že jo. To je celou dobu, tady mám před očima a samozřejmě to nevidím. Tak. Kameník může dělat co? Teda až se nám tady zjeví. Nebo spíš ta kamenice. Jo, aha, dobrý. Že potřebuje workbench samozřejmě klasicky. To je páč, to je to samý, co vlastně jakoby klasicky ten, že jo, ten tesář, akorát, že to je prostě, že pracuje s kamenem, to vypadá. Že tam jako jiný rozdíl asi nebude. Nebo tak rozdíl je v tom, že klasicky prostě musíme vyrábět nábytek ze dřeva, dokud nemáme toho kameníka, aby jsme to mohli vyrábět z kamene. Ale jako jo, dobrý, to se mi líbí, že to potřeba mít opravdu ke specializovaný ty postavičky. Tady koukáme se s tím jako docela. Docela jako flákají pořád. Ale furt to staví, tak je to dobrý. A schválně, když máme toho kameníka, objeví se tady nová budova jako pro kameníka třeba. Carpenter, Cottage, nevypadá to. Já tak mohu těch, těch domečků tam bylo, jako i když proč ne, myslím, že na Steamu Workshopu bude jakoby spousta těch různých domků přednastavených, co bude moc možný, co bude možný si stáhnout, jo, a nahrát si tam nějaký ty blueprinty. Takže to bylo dobrý. A jak žvaněj. Osadník, ty stavitel flirtuje s naší ochraňkyní, ty statečnou. Tady máme spoustu dřeva, jako na zemi spousta bince. Je možný nějakým způsobem jí říct, co mají dělat? Nosit můžou všichni. A to neznamená, že to budou dělat, jasně. Klasika prostě jako žijou v tom, v Rimordu, prostě dělají to, co se jim chce a jako je vždycky nezajímá absolutně. Když si můžou vybrat, vždycky dělají to, co je baví. Tady už tam chybí jenom dřevo nějaký, ale jako dřeva tady je docela podle mě dost, co je tohle to? Dřevo, dřeva je tady spousta, akorát, že dřevo není odtahaný vlastně jakoby do těch, no. Není natahaný do našeho skladiště, ale tady myslím, jestli se nepletu, jak tady bylo nějaký. Jasně. Třeba 18, máme málo klád, potřebujeme 18 klád, aby bylo možné skladovat takhle ty, vyrobit z toho nějaký skladiště a klády. No nevadá, dáme teda ještě pokosit něco, kolik máme. A ještě 10 minut a pak tam dáme ty mašinky. Tak, tady máme trošku dřeva.
Ale spíš škoda, že tady prostě žádným způsobem nejsou ty saplingy žádný. Bo aspoň to nevypadá. Dá se tady v tom skladišti hledat? Myslím, že tam něco takového bylo. Obsah. Filtr. Ne, to asi tam může být, ale vyhledat přímo v tom skladišti asi nic nepůjde, to teda vypadá. To je docela škoda, když mod většinou asi není moc potřeba. Ty vlastně stejný člověk vidí, co potřebuje na tu stavbu a co nepotřebuje. Tady se taky nedají v těch věcech hledat, taky nedá. Ale máme tady náš kaktus. Zasadíme kaktus. Nezasadíme kaktus? Někdo, že nezasadíme kaktus? Umístit. A jo, a takhle polička s kaktusem, jasně, tak to jo. Je musí být u zdi. A nemůže být u zdi jako u baráku? Může. Zasadíme kaktus semhle. Na déšť, ať si užije. A zkusíme teda se na tu větší rychlost a zkusíme vyrobit alespoň ty to skladiště a ty klády ještě, co, jak to bude vypadat. Carpenter, tady prostě kameník, skladiště na kámen, kamenů máme, ale hromadu kamenů, tak uděláme skladiště na kamení. A jako hromadu, spíš jako hromadu kamení, takhle. Hromadu dřeva, můžeme udělat, můžeme. Zkusíme nějaký vycraftit. Teď je o to, jestli on to bude jako skladovací prostor, nebo to prostě bude jako hromada klád, která se bude moct nějakým způsobem spotřebovat. Jako skvělý způsob, jak uskladnit dřevo pro pozdější použití. Tak uvidíme. Jestli to pak je prostě možné jako použít a někam to nějakým způsobem naházet. Vypadá to, že asi jo, že to prostě bude sloužit jako zásoba kamení a podobně. Aby to nikde nepřekáželo, zkusíme to dát, řekněme třeba semhle. Ještě nám schválně teda pauzu, aby to nerozebrali. Harvest je tady. Jo, jasně, dobrý. Jde tomu ještě nějak zrušit? Cancel? Jo. Dobrý, takže to vlastně víceméně akorát, aby to nezavíralo místo, tak ono to vlastně vyrobí hromadu nějakého materiálu. A dá se to použít buď jako dekorace třeba, že jo, dá to tady, že jo, přesunout to k našemu Carpenterovi, ať to má jako zásobu dřeva, jakože tady má připravenou na práci, kdyby chtěl náhodou pracovat. A on řekne třeba takhle. Jo, on tady má rovnou i dílnu takhle udělanou, dobrý. Takže v tom případě je asi možný tohleto asi dát pryč. A má tam i postel? Má tam postel, jasně. Takže se má přiřadit človíček a carpenter. Hop. No, jako já to vidím, takže v této hře se člověk určitě vyřádí. Co jsem koukal, tak tam lidi jsou schopni postavit nějaký prostě středověký města obrovský a podobně. Mě by docela lákalo možná zkusit postavit nějaký to trpasličí město třeba, jak by to mohlo vypadat. Jo, prokopat se schválně, jako prokopat se pod zem někam a tam prostě živořit potom pod tou zemí. Stavit tam nějaký, když se na to podíváme, jak se dostaneme hluboko. Nevím, je to nějaká vejška nebo něco takového vidět? Vejška tady je 4 metry. 2 metry jeden. Jako furt to klesá. Ne, jsme na 1 metru, aniž už to nejde. Jasně. A my jsme v kolika metrech, schválně. Ale jo, tak on tady tak strašný zase, když by to bylo v nějakých horách. Řekněme, že to je 40 kostek, se dá stavět do hloubky.
Jo, a řekněme, že těch kostek tady máme minimálně, řekněme to páže na stovku, to bude asi možná. Jo, řekněme, že stovka. Dobrý, no ale jo, tak to by šlo, kdyby se vybrala nějaká hornatá oblast, tak by se tam dalo jako docela slušně zakopat i pod zem. To by mohlo být docela pěkný. Takže ta možnost by tady určitě měla být, že by šlo postavit i nějaký město trpaslíků. Teoreticky by z toho šli vyrobit i různý prostě nějaký sochy a podobné blázniviny. No, když tady vyrobíme kamenná pochodeň, to dá se to tam umístit. Jo, aha, musíme dát takovou novou budovu, jasně. Ale mu to nedovolí nikam nacpat, dobrý. Taková oficiální návštěva, jasně. Samozřejmě jste mějí ty roční období, taky prima, tam nám to připovídá počasí, jak by mělo být. Ale pak si mrknu, jestli existuje nějaká čeština nebo něco takového, co by docela pomohlo na tyhle ty dopisy. Invaze. Jsou se tyhle ty potvory stromoví. Ale už běží naše Amazonky. Jedna. Druhá. No, tak se s tím vůbec nevážou, to je v pohodě. Měl by to být potom samozřejmě nějaký kovář, že by tam měla být možnost nějakého slévání materiálu a podobně. Takže prostě výroba, jo, to je, a krásně hází i stín. Že by tam měla být prostě výroba nějakého brnění ze železa, nějaký, myslím, že tady je jakoby klasický železo, měď, podobně. Cín tady myslím je taky, měla by se dát z toho slívat dokonce i bronz, to jsem koukal, že by to mělo fungovat. Takže by to mohlo být rozhodně zajímavá možnost, co se tady vyřádit s tím. Jo, a z našich tady pánů trifolků, nebo co to bylo, tam tady nebo z nějakých těch lesních skřítků, tam tady zbylo krásné dřevo. Že to je prima. Co to je? Jo, svazek kojiši. Tak nějaký bludiště, ty nás to je to. Jo, můžeme budovat tohle, to máme navíc, tohle to taky. Schválně by to mělo být, jo, máme tady vlastně i toho. Aha, to je jakoby další, že se to. My jsme se dostali na určitou úroveň a zvolit si jako zaměření. Jasně, každý den přináší nějaký náhodný buff, nebo náhodný vylepšení pro vaše město, nebo nějaký bonus. Je taky dobrý, jakoby, že se, cesta slávy, takže prostě, že nám to bude tady, se nám budou jakoby zjevovat silnější nepřátelé. Zajímavý. Chci víc peněz. Jo, výborně, tak je to. Myslím, že ta hra celá jako má hodně čím překvapit. Připravte nějaký jídlo, no jasně, tak si nic neuděláme, protože nemáme. Uznová, aha. Zkusíme cestu slávy. Aha, že to musíme splnit ještě takhle. Small healing tonic. Jo, dobrý. Tak to je taky zajímavý, že to máme ještě nějaký úkoly, vlastně, co se musí udělat. Tak to je taky dobrý. Ale no, máme tady, máme půl, tak já to tady uložím, kdybychom pak chtěli pokračovat nějak dál. Přepsat. Ne, aha, ne, nový save, jasně.